Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího stančáře. Po hodně dlouhé době jsem se konečně odhodlal to natočit. Mám trochu špatný hlas, ale tak to snad tolik nebude vadit, hlavně, že mluvím. A teď dneska se trochu budeme víc soustředit, protože máme tady Prahu, hlavně nádraží. Mám to už rozehraný asi od 5 od rána a máme půl desátý, takže už jsem chvilku hrál. Je to teda ten nejnovější GVD, vlastně nejnovější z nich hrát, co vyšel. A jedna z nich tady je, ne v kolejišti, ale že ty osobáky třeba z Králu nad Vltavou do Masaryčky jezdí tudyma, protože je tam zavřený ten most mezi Holešovicem a zastávkama. Holešovice zastávka až Praha Masaryku nádraží, tak ten je zavřený, že a ten soupravě, to vidíte, tak to jezdí od kolenama tudyma a je to někdy sranda se s ním vypořádat, protože pak se to jezdí takhle opačně a všechny to jezdí na tu 402. No, ještě bych pak chtěl něco říct, ale já myslím, že to můžeme odpoznout a můžeme hrát. Takže jako první to postavíme asi tomu spíš nějakou, co to je, z Mladé Boleslavy, ok. Takže jich 24, tady se fakt, jestli to budete někdy hrát, tak se říct těma číslema koleji, tady těma červenýma, protože pak to máte akorát hrzný guláš a nic nejde. Jo, tady jsem udělal trochu blbost, protože jo, je to s tím trochu zvuk. Mě to totálně tady zahrvalo. Tak, tady taky postavíme na jejich první kolej. Tady. Jo, vidíte, že to vždycky nějak vyjde, že jestli to teda všechno odjíždí jakoby na čas, tak by většinou to mělo. Nebo to je udělané tak, že tady stojí vlak a když jede tady, tak on odjíždí a stihne to prostě se postojit. Nebo chvilku tam ho postojí, ale většinou to vyjde. Tak, tady máme jenom nahoře, tady máme nějaký vozy se 714, akorát tady pak máme tak ještě nějaký vozy, no to nebo kde to bylo, tady to je 29442 a tady to je 29442, tak já myslím, že pak to nějak přešibuje. Tak, teď už se nám tady hlásí traťový souhlas odsaď a pojede nám nějaký osobák tady, že? Ten. Jo, jede do Ústí nad Labem a musí jít vlastně to takhle. Je to docela nepartno. To jinak máme RegioJet, Havířov. Ještě znáte. No. Ptáte se, proč se dlouho nenatáčelo? No, protože se mi tak trochu nechtělo a doufám, že tam nebude vadit ten vyčení toho notebooku, protože to je úplně strašně. Zkoušel jsem natáčet RealWorks. To dopadlo úplně katastrofálně. Jako jestli chcete, abych to vydal, tak jo, ale není to koukatelný skoro, jo. Prostě se to laguje na tom počítači, prostě hruza. Ale dobrá zpráva je, že Martin má nový počítač a docela ho chytl stříhání, takže se stříhá mnoho videí. A takže se můžete těšit na hodně dobrý videa. Na to, že Martin to sestříhá hodně dobře. 35, takže to je akorát a jede to na VS1, na Vršovice 1. No, nevím, co to znamená. Jo, Vršovice 1. Já teď to jsou prostě vykle na Vršovice, tady to je na Vyšehrad a na Smíchov. Tady to je Holešovice, Vysočany, sem jezdí rychlíky na Trutnov a takhle. Tady to je na Libeň, že jo, nové spojení, tady to taky a tady to vlastně znáte. Tak jinak něco tady trochu buguje, takže s tím jsem zmáčkal dvojku, aby jsme viděli tady tu kolej. A tady nám to odjíždí. Já myslím, že všechno klape, jak má. No, tady jsme trochu něco zapomněli. To má 6 minut zpoždění, ale myslím, že to je, no tak to je SVčko na Praha jich, že jo, tam je nějaký seřazovací nádraží. Tak,
jsem rád, že ten kanál se bude moc trochu oživit, protože teď jsem tam třeba jedno video jenom stříhal, prostě jenom na mobilu. A... No, byl to jen pokus, no. Nedopadlo to úplně, žádná sláva to teda nebyla. Takhle. Aha, tady to je na Holešovice, tak tady jsem... Jo, jinak tady to mám jakoby autoblog, kde na ně, aby se to stavilo automaticky. Tak. Tady máme, jo, to je to SVčko. No, Smíchov. To je taky tady přes Vyšehrad a přes most, že jo, všichni znáte. Takže 37 na VS5, no když jsme tady zapomněli, že jsme tady na toho, tak ten asi bude přesně nevadit, no. Ale mohli bychom tady vymyslet něco s tím lectím, takže teď se nic nejede. To hodíme na tu 16 a pak nám to stojí tady na tý 12, že jo, tady to bude fajn. Tady nám jede, jako těch vlaků je tady poměrně hodně. Já se snažím 380. Jo, jinak jsem se vrtal trochu ve stagu a dřív mi tam bugovaly ty, tady nevím jestli, to je z Bratislavy, to bude do Háje, úplně to, tak, to bude Vectron, ano, ale nějaký jiný. Regiojet, oni tam bugovaly ty peršení v regionátěru, což mě trochu mrzelo, tak jsem se v tom pohrabal, už se funguje. A... Aha, to tady taky. To je na ten Vyšehrad, toho jezdí strašně, strašně moc. Takže toho tam rovnou nasáčkujeme. A to je na to jede co? Jo, Metropolitan. Jo, vidíte, že to je trochu, když si stáhnete prostě jakoby na těch webovkách toho, tu mapu, tu nejnovější, jakoby tam je nějaký, nějaký video 2014, no tak. Tady s kým má přijet SVčka, vy to musíte prostě přečíslovat, ale tady už vám jede rovnou z depa, jede vám prostě no prostě rovnou to číslo vlaku, který to má. A tady prostě dobré peští. Nevím, proč to udělali na to Niuka, ty Paulongba, nebo jak se to čte. Ale tak máme tady co, jo, Reginu z Vrnýho. Třeba to se může někdy přijet nějaký brýlovec, nebo Berta, já už nemůžu mluvit s tím rovnátkem. Jinak, jestli nějak hodně špatně mluvím, tak je to tím, že mám dráty v puse. A dost to tam hodí, jo, takže to nám byl tady, takže to jde na Holešovice. Fajn, což jede sem a vidíte a hned tady za ním jede na Holešovice 18 Masaryčky, jo, což je strašný. Takže na jich 9, což máme tady, vidíte zase tady ten vlak odjel z 9, už mám tady. Tady nám bude z Masaryčky 8, takže 17 máme třetí a stupiště to jede, jo, vidíte, že to už vlastně funguje. Vždyť jsem tady měl jenom 162 RE a nic. Jinak tady nám stojí Peršan na Hradecký rychlík. Tady to taky můžeme postavit na jich 30. Ach jo. No, bude nám to tady stát, protože to určitě houká. No jo, to houká tady ten, ale co s tím mám dělat, že? Že to jde na Holešovice, tady ten jde taky na Holešovice, no. To je prostě... Toho tam bude muset chvilku postavit, než se to tady to uvolní. Fajn. Jo, vidíte, že tady nemusím klikat, že se to staví to automaticky, což je fajn. A tady máme co, jo, Rudná u Prahy. A tohle se to zajede na 12 pro ty, jaký? Jo, to jsou zase soky, ale... Ale rusky vypadá ještě hůř. No, VS5, takže... Vršovice 5. Někdy vám mi ta souprava přijede po té páté koleji, protože já si to nemám kudy posílat, já nevím, já to nerozumím. Ono jsem si četl něco o tom ONEJ, o stavných nádražích v Praze. Tam, to tam zrovna o tom teď jeden. Tady to od Praha o stavných nádražích. To je ohromný areál, teď tam to investovali strašný peníze České dráhy. A... Je to docela zajímavý snad. Vidíte, jo. Tady nám jede motorák z Prahy Čakovic.
Praha Masarykova. Ale ještě jenom, tady stojí u vjezdu a musí tady ten zajet sem, že jo? No to je parkérka, no. To je špatný. Se koukám, že mám na robit rybčko. Ne, ne, no obráceně. Tak jo, tohle. OK. Doufám, že moc neřu, já když jsem to zkoušel, tak ten můj hlas tam docela hřoval. Jo, tady to bude ten případ, že to odjede a on tam hned přijede. No, a teď to je SVčko, jo, to jsou ty dva slovy. Fajn, to již nám jede ten Metropolitan. Jo, akorát. A jo, to je trochu, asi tam je trochu nějaká kratší kole. Jo, my jsme se tam schovali, fajn. Další regiojet, znovu v sí, další Beršan. A ten jede na sever 14, takže to je jedna. Tady vlastně končí ta velká budova, tady jsou ty tři na spiště venku, že jo? Myslím, že to znáte, takže každý byl na Praze na hlavní nádraží, snad, doufám. Tak jo, takže to můžeme poslat sem, jsem zaspal zase. Pak ten tady musí počkat, než vlastně tady už nám bude pak řvat, protože ten už taky projel kolem předvěstí, ten Trutnovák. A vlastně no nám to, na tady tu soupravu nám čeká tam ten Peršan zelený na těch kolikátá, to je 28. A na tam máme ještě jako žehlu, že? No, jo. Takže to musíme odstrkat někam jinam. Tu odstrkáme, až projede tady ten, tak to odstrkáme na... No prostě někam. Já myslím, že kam, že to má jet, tady to 20. S1, OK. S1. Já myslím, že by to nevadilo, když by se sunulo, no. Jich 11. Jako už jsem tady měl asi dva případy, že přijel rychlík, že jo, od... Prostě jsem přijel rychlík od Budějovic, ten přes Příbram, Hydra a jeden vlečňák, že jo. Bere to nemyslím. No a prostě bylo tam napsané, že to mám přečíslovat na SVčko a sunul prostě do Vršovic. Tak já myslím, že když budeme sunout tady s tou 714, že se taky nic nestane. A my jsme to museli složitě objíždět. Já jsem to mohl hodit na tu 12, ale to už nechám být. Sever 32, sever 32, což je sem. No jo, stane se to fajn. Takže tady, jo, tady musíme zastát trťový souhlas. Jo, vidíte, že to je fakt našlapaný a tady nám zatím stojí ten Trutnovák, no, je to. Co nám jde tohle z toho? Linz. To jsou jižní expresy, že? Jako, napište mi třeba jako mapu, byste chtěli, myslím, že tam bude nějaký Těšín. Už tam hodně lidí psalo, kdy bude další Stančář, tak a tady máte. A... Ne. Teď to je kdy? Aha, tady to už mělo jít ve 42, což bude mít 3 minutky zpoždění, ale já myslím, že co to je? To je Pendolino, tak to nežeme, že jo. To pojede na Libeně, pak se to bude 42, teď to Pardubic. Takže, já mám tam občas kopnu do stolu, tak sorry. Doufám, že mě přes to hučení toho počítače slyšíte? Jo. Aha. Takže tam už nám zase něco stojí. Vždycky jakmile něco stojí, tak je to tady, jo. 770 PH nebo ničeho jsme nevíte, ale že bětí. Budu to já nikdy koukám na ty vozy, protože jestli jste někdo neviděl pospolu video, že jo, BDM PEN, jak jsou ty vozy, tak jak o tom diskutovali. Já si myslím, že s nima je, ale je to katastrofa. Je to jakoby... No. No koment. Praha Masarykova. Teď to je recent. Zrchíme. Ten rychlík. Teď to je co? Jo, Brno Smíchov. Fajn. To je jich jedna. Jich jedna. To nám zalezí co? Ne, zpět, ok, no tak on se nejde, že jo, tak to je pohoda. No, ale
kliknovat. No. Ale ještě jsem za tu dobu tady nevěděl, že by tady byl nějaký věc. No a psal jsem ho kolej, to jsem si pak někde jaký mohli ukázat. Tady kdy 51, 48 tempéra na chvilku, tak tomu to můžeme postavit. No, tak teda mám zásobník, než prejde pendolína. Jo, tady už prejde na masaryčku, tak tomu rovnou do zásobníku hodíme tohle stav. Ale jsem to nezapomněli. Fajn, a teď jede co? 29.08 a tady co to je připravený na 29.08 a jede to kam? Na VS, jo. Takže tohle otočíme a co uděláme v pasu. Fajn. Sever 2, tak to pere na sever 2. A teď to můžeme protáhnout na ten jiný. Jo, já jsem tady zapomněl taky na ten jiný. A nikdy prostě. Jo, tady nám ještě jede z masařičky tohle. To je klasický osobák, který byste se nevyhnuli, když byste hráli jiný ten, že jo, tak to je na nějaký kolín, nebo co to je osobák, nebo Nymburk. No prostě nějaký tam ten svůj reálný. Já myslím, že to můžeme očíslovat, ne? 29.00, tedy 29.442. Myslím, že 80 a když budou sumovat pedu pomalu, tak pedu 30, že? To znáte předpisy. Že při sumutí maximálně 30, tak ty nám zastavíš kde? Já už nám zastavil, já počka, co že? A nic. A připoj. No, ach jo. Tak nic, tak se nám to zotečilo, ale to je tady to je rychlky a teď ten Jižní Express, takže to je klasika sem. Tady máme jeden Regiojet, jich sedmá kolej. Jich sedmá kolej, tady se teď, to se je na to sedmičko teda. 46, už mělo jet, takže my to uděláme takhle a takhle. Ne, ne, jsem to udělal. Já jsem blbec, vidíte to. Lol. Tak jo, no. Tak já jsem to postavil až tomu za minutu, než abych pustil dřív. Ale co to je? To je osoba, že? Tady to je nějaký SVčko. No jo, no. Tak to jsem pěkný debil. Jo, tady máme 2000, mně se líbí tady ty čísla 2009. Ale jestli tam bude nějaký vyšší počet lajků, tak bychom mohli dát ty druhý video z tady té mapy. A pak když tak si napište o sobě, co byste chtěli. Myslím, že tam byl nějaký těžší, to někdo chtěl. Tak. Můžeme dát klidně. Jej, aha, sever 26. Vidíte, abych nemohl dělat dispečera v Praze. A tam zase nejsou jenom dva, že? Nebo jenom jeden. Když když tady na tom nejde multiplayer, my jsme to s Darem zkoušeli. Aby šel jako, že jo, tady nejde nějak převzít ty oblasti, že buď to řídí jeden nebo druhý a to nějak špatně udělá. A to vždycky ukládání po 5 minutách, tak ono se to někdy kousne, někdy to problikne, tak já nevím. Tak. Jich 30, kolem. Jich 30. kole, jak to dělá, to je vlastně ještě, to je svéčko. Tak pána nějaká, to je špatný, to je špatný. Je 58, já budu, tady ten je, a tady ten, no, to je už nám jeden, to je paráda. Ach jo. Tady je až 58, tady ten jde v 51, metropolitán. Že jo, doufám, že nekecá. Jo. A to na rychlosti, můžeme si to zpomalit úplně na nejméně. Jo, to je o číslu 29.08. Myslím, že se můžete těšit i na video z nákladu v Tanvaldě jsme byli. Jenom chvilku, než nám jel poslední vlak na zpátek. Byl to docela zážitek, no. To je něco jiného než u nás.
20 minut, 3 minuty zpoždění. SVčko. No, chtěl. Když jsme to dali varianční počet, tak se to prostě tak vypnul, protože tady, tak to může stavit tady horem, že? No, to jsem debil, že? Sever 20, až je to, to má tady pěkně skrýjí cestu. To je už vlastně nejzaší kolej, kam může jet, že? Tady zvyšuje. Jinak tady je zlivní a to jsem už úplně jiný. Takže jich 9, takže semka. Takže to je úplně paráda, Vysočané může stavět, že jo, bychom na ní zapomněli. Já jsem prostě k tady stojí něco nahoře, jinak tady stojí co? Dále. Nevím. Co tady stojí dole? Co tam je dole? Je tam ryta? Jo, tady je tam jeden. Na 4-4-5. Jo. Tady se na vás vidí to zraky. Jo. Jich 30, jo, to bylo. Aspoň, že tohle si trochu pamatuju. Takže tohle, no, nemůžeme, ještě nebude, ale... Tak fajn, tak já myslím, že by tohle stačilo. A když bychom chtěli další díl, tak já myslím, že to nebude tady, kde jsme skončili, ale já myslím, že to bude hrát trochu dál. Tam budeme mít třeba nějakou 11. hodinu třeba. A když tak vám řeknu, co kde máme zase odstavený, abyste viděli. Jo, jinak tady nám přijel ten... Ne. Aha. Tak jsem pěkný blbec, že jo. Takže to musím udělat takhle. Odpojit 63 a nějaký envelečka zase. Jo, vidíte, máme tady nový ČD Vectron, což je paráda. Tak a my tady máme to. Tak my tu... Máme to odpojení? Máme. Tak já to udělám takhle fikem. F12. Já to skřepu, že? No tak. No, jo. A on nám ten Persian poplé rekusek. A pak ho zase změníme na posu. Trochu očůral. Fajn, takže teď má jít co? Tohle se. Jo, já zase řeknu, že už budem končit a zase do toho dostanu. Fajn, tak pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Já moc děkujem za 48 odběratelů, to je dobrý. A samozřejmě, pokud nemáte odběr, dejte odběr. Když jsem se koukal na ty statistiky, tak spousta lidí se na naše videa kouká a nemá u nás odběr, tak určitě ho dejte. Protože teď tam bude řada nových videí a stojí to za to. Takže, když jste na něco chtěli zeptat, tak se ptejte do komentářů a čau.